Sakra, kde to je? Kde Anna, co jsi provedl? Co já? Já jsem, jak to víš, že... Takže ty v tom vážně jedeš. Celý to mělo dopadnout úplně jinak. Řekni mi všechno, dělej. Ano. Já jsem nechtěl, aby se jí něco stalo, ale Tomáš... Jaký Tomáš? Tomáš Slovák. Já jsem potřeboval někoho, kdo by mi s ní pomohl a já jsem nevěděl, že to je takový psychopat, že jí bude chtít řezat prsty. Cože? Kde je? Na chalupě u mě ve sklepě. Adresu? Lhotka 23. Je tam s ní jenom on? Jo, je sám. Čeká na mě. Ještě jsme neskončili. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.